Já budu říkat, že to je strašně dobrý programovací jazyk, ale budu vás zároveň se snažit přesvědčit, že by bylo lepší programovat v Javě. Programuje tady někdo v Javě? Tak jo, co tady je? Kdysi dávno jsem zakládal Lemmings, takže důsledkem toho, až budu dělat nějaká demo, tak budu dělat Lemmings. A navrhoval jsem je a na základě svých zkušeností s návrhou API Lemmings platformy jsem napsal knížku. A doufal jsem, že bude stejně slavná jako Reusable Design Patterns to Game of Four, ale není. Ale aspoň si mě všimne tolik let a zaměstnali mě, že ty lidi pracovali právně. Tak většinou tohle slide, který my musíme v Oracle ukazovat, ale většinou to jenom tak, jak ukážeme, přeskočíme. Ale asi před měsícem mi přišel e-mail, že pokud budu mluvit o Native Image, tak ho musím i přečíst. Tak přečíst ho nebudu, ale musím zdůraznit, že Native Image je skutečně něco experimentálního, takže kdyby tak prostě všechno, co je tady napsáno, je počátek. Tak, začneme tím, že si povíme, že Go je fantastický jazyk. Pak se zamyslíme nad tím, co vlastně Javě chybí, no a pak se to pokusíme nějakým způsobem napravit. No a pak mám ještě připravenou druhou část přednášky, která se pokusí popovídat o problému přechodu z jednoho systému do druhého a pokusí se ukázat, co to je, navrhnout, jako volat z Javy C-čkovou knihovnu. Zkoušel jste to někdy někdo? No, tak jistě asi jste používali JNI, tak jistě víte, že to docela bolí, tak si zkusíme přiblížit nějaké věci, které se s tím dají dělat pomocí Native Image. Go. Když jsem tuhletu přednášku překládal do češtiny, jsem dlouho hledal, jak přeložit to Forget Go, Go Java Go. Takže nakonec jsme zkusili u toho Nechte Go plavat, teď smíšky Java. A takové později mi došlo, že se to vlastně docela trefne, protože logem Go jazyka je Swish. Takže teď smíšky Java. Tohle je Go jazyk, který Google představil v roce 2009 a díky tomu, že je podle všeho hodně používání v Google, tak se stalo dost populární, protože jazyk se silnou podporou tak velké společnosti, to má prostě snažší a je víc důvěryhodný než nějaký akademický jazyk nebo jazyk vytvořený menší společností. Ty cíle, které byly plánovány pro jazyko, bylo, aby se z něj stal lepší systémový jazyk než je C-čko. A stejně jako C-čko je tedy staticky typovaný, má nějak strukturované typy a překládá se tak, jako se překládá C. A vzniká z toho spustitelný soubor. Ale co má navíc, má garbage collector. Takže paměť můžete veselé alokovat, Oaklid se postará ten jazyk sám. A další věc, která je velmi silná, tak to je podpora pro paralelismus a komunikaci mezi více vlákny, jako nazývanými rutinami. Myslím, že Go mělo silnou pozici, už když jej Google oznámil, ale mnohem většímu, širšímu rozšíření došlo, když začal být populární Docker, protože Docker je vlastně celý napsaný v Go. A moji kolegové mi říkali, že zkoušeli komunikovat s Go pomocí z Java, pomocí nějakého Java API, které Docker poskytuje, a že to je strašně složité. A hlavně, že pokud chce člověk používat všechny poslední vychytávky toho Docker API, tak ty jsou vlastně dostupné jenom v Go. Že mnohem jednodušší je to přepsat do Go.
Takže i díky tomu Go se stalo více populární a prostě je to dobrý jazyk pro takovýhle typ úloh, protože výsledkem kompilace je jeden exáč, který si můžete vzít a pustit. Startuje okamžitě a nepotřebuje žádné další knihovny. Prostě ten jeden exáč můžete klidně někam skopírovat a na jednom systému podlížit také. Paměťové nároky jsou relativně nízké a přístup k systémovým knihovnám je celkově dobře zajištěn. Takže Go je stále populárnější a populárnější. No, ale protože my v Oracle Labs se zabýváme překladači a úplně ze všeho nejvíc nás zajímá rychlost, tak já si dovolím porovnat rychlost Go a rychlost Java. Ale než se do toho pustím, tak malé varování. Protože když budete někde porovnávat rychlost různých jazyků, tak je strašně jednoduché podvádět. Vždycky se to dá udělat tak, aby vyhrál nějaký jazyk, který zrovna chcete, aby vyhrál. Což se mě on povede za chvilku. A velkým problémem je, že nemůžete úplně přesně měřit deltiny. Například, když budete chtít porovnávat rychlost Pythonu tím, že budete měřit, jak rychle je Numpy na tisících milionkrát milion, tak to je vlastně podvádění, protože neměříte rychlost Pythonu, ale měříte rychlost PCčkové knihovny, která na sobě matice, ten Python tam vlastně nehraje žádnou roli. A tak pro toto měření jsem chtěl nadefinovat, jakoby, nebo měřit ne deltiny, ne nějaké vychytávky napsané ve speciálních knihovnách, ale jakoby složitost toho jazyka, pokud ho skutečně používáte. A já jsem to nazval jakoby Turingovou složitost, nebo Turingovou rychlost. A je to vlastně měření, když používáte větvení pomocí if, cykly pomocí while nebo for, když alokujete objekty, přistupujete na jednotlivé fieldy v těch objektech a podobně. Takže tohle to jsou vlastně věci, které všechny jazyky musí umět podporovat, tak proč neměřit přesně to, protože to je ten základ toho jazyka, to je ta rychlost, ne knihovny. No a na to jsem si udělal projekt, který počítá trvočísla. Ten mi vlastně dneska budu představovat po třetí. Tak, pojďme na to. Tentokrát se zaměříme na počítání prvočísel v jazyce Go. Tak, Go. Tenhle ten projekt je dostupný na GitHubu, takže pokud byste ho chtěli najít, tak je to GitHub já implementuju výpočet prvočísla v různých jazycích. Začal jsem nejhodně pomocí Ruby, pak jsem přidal JavaScript, pak jsem to začal různě míchat a nakonec jsem tady přidal i Go, když jsem se připravoval tuto přednášku. Struktura všech těch programů je víceméně stejná. Musím řešit. Tak. První věc je, že máme generátor přirozených čísel. Od dvojky do nekonečna. Takže máme funkci, kterou můžeme zavolat a ona vždycky vrátí nějaké další číslo. Pak máme spojový seznam. Spojový seznam to není úplně to, jak se Aristotelovo sídlo psalo, nebo jak psali staří Řekové, ale minimálně to ukazuje alokaci, protože když přidáváte do spojového seznamu, tak musíte alokovat nové objekty. No a v tom spojeném seznamu si držíme všechny prvočísla, co jsme našli a pak tady máme funkci, která ten spojový seznam prochází a když zjistí, že to číslo, které zrovna zkoumáme, je dělitelné nějakým prvočíslem, tak to samozřejmě prvočíslo není a vrátí se. A když ho žádné prvočíslo nedělí, tak vlastně přidá do toho spojového seznamu další prvek s tímhle tím číslem. Je tady funkce primes, která si vždycky požádá o další přirozené číslo a potom zkouší, jestli tohleto číslo je dělitelné pro čísla nebo ne. Když není, tak ho vrátí. No a pak je tady smyčka, která to opakuje pořád dokola a měří čas, jak dlouho potrvá vypočítat 100 000 prvočísla. No,
teď si můžeme předvést, jak to funguje na to. Takže go build. Jo. Local files. Aha, já musím napisat. Tak, go build. Krásné. Jedna z velkých výhod jazyka Go je, že překládá skutečně rychle. Tak, vznikl nám executable soubor, který se jmenuje Go a má 2,1 MB. Když ho pustím, nastartuje rychle a počítá. Jak jsem říkal, se prosímčku dostále opakuji a měřím čas. V případě Go je to asi 160 milisekund na tom počítači. Tak, no, teď si to předvedeme, jak to funguje v Javě. Ten samý projekt jsem přepsal do Javy. A opět, struktura je stejná. Generujeme přirozená čísla, filtrujeme je, nebo spojujeme, dáváme do seznamu s tou funkcí accept and add. A tady je ta velká smyčka, která počítá 100 000 prvočísel a měří u toho čas. Tak. Celé to mám zohledané v jedním projektu, takže můžu udělat Make One, Java, Algorithm, Package, Exec, Java. Tohle se nepočítá, to běží nebo. Běží i testy, no a když to nastartuje, tak to běží docela dobře a hlavně dva půlkrát rychleji než to. Takže když jsem se podíval na tohle ten výsledek, tak jsem si říkal, no proč by někdo používal takový jazyk jako je Go, když je to tak pomalé. Ale je pravda, že v jiných případech to měření vychází jinak. Z nějakého důvodu Go nemá rád počítání pro čísla. Mimochodem, jo, to už to nechám. Tak, já to nás rozsvědu. Takže viděli jsme, že Java je pekelně rychlá, že je bátomkrát rychlejší než Go. A přesto je důvod, proč lidé Go používají, protože Java má problém. Ten problém je, že k tomu, abyste si mohli pustit Java, potřebujete strašně velký ramper. Potřebujete IDKčko. A to samo sobě je archiv, co má tak 40 MB, no, možná minimálně 10. Když ho nějak přebalíte a vyházíte ty věci, co jsou zbytné. A tenhle ten archiv obsahuje spoustu souborů, jar fileů, ve kterých jsou třídy, a to všechno se musí nahrát. Takže než to celé nastartuje, tak to chviličku trvá. Zvláště proto, protože když Java běží, tak prvních pár set tisíc iterací se interpretuje. A při té interpretaci se sbírají informace o tom, jak, co vlastně ten program dělá. A ty informace se potom použijí k tomu, aby se ten kód přeložil. Což, když ten kód už se přeloží, tak běží rychle, jak jsme viděli. Ale zároveň Java umožňuje nahrávat nové třídy. A ten kód, který je přeložený, Může se stát, že když nahráte druhou třídu nebo změní se nějaká jiná podmínka, tak ten kód už nebude platný. Takže Java musí být zároveň schopná kdykoliv ten přeložený kód vyhodit a přepnout se zase zpátky do interpretu. No a aby se toto mohlo udělat, tak potřebujete ohromné množství metadat, které popisují ten přeložený kód a umožňují přeskočit z něj zase zpátky do interpretu. No a to zabírá hodně paměti. Další problém s Javou je, že to je vlastně takový maličký operační systém. A my jsme zkoušeli spojit Javu s Nodem. Node.js je populární framework pro psaní server-side JavaScriptových aplikací. Zkusili jsme to spojit. A Node to je takový operační systém sám o sobě. A teď, když to zkusíte spojit, tak najednou zjistíte, že se vám hrou interrupty, protože Java používá interrupty na to, aby třeba zjistila, že někde je několik exception. A Node používá na něco jiné. Takže když chcete takovou aplikaci javovskou virtuální mašinu vložit do nějakého jiného systému, tak narazíte na problémy, že prostě ona předpokládá, že kontroluje úplně všechno jako operační systém.
Důsledkem toho se úplně nehodí do cloudových řešení. Teda můžete ji použít samozřejmě, ale bude prostě zabírat hodně paměti a určitě potřebujete, aby ten proces, který máte v Java napsaný, aby běžel dlouho. Pokud byste měli něco jako function as a service, kdy dostanete na vstupu jeden JSON soubor, přepasujete ho, něco uděláte v databázi a hned skončíte, tak vlastně Java vůbec nevyužijete. Tady je. Tam, než se zahřeje, tak bude konec toho procesu. Takže na podobné operace se Java, klasická Java, nijak moc nehodí. No a teď je na čase, abych se zmínil o řešení. To řešení se jmenuje GraalVM a její podčást Native Image. A cílem toho, co Native Image děláme, je, abyste mohli programovat v Java a přitom výsledkem byl kód, který vypadá, jako když kódujete v Go. Měl tady mít demo? Aha, jo. Tak, demo bude za to. Co vlastně Native Image dělá? Vy vezmete svou javovskou aplikaci a přeložíte ji tak, jak jste zvyklí. Vypadne vám jar soubor. Tenhle ten jar soubor, případně další hodně, které vaše aplikace potřebuje, vezmete a předhodíte ho Native Image. Ta se na něj podívá, zanalyzuje ho a vygeneruje exáč. No a ten exáč potom automaticky startuje. Ne, ten exáč je zkompilovaný tak, že startuje okamžitě, nepotřebuje žádná metadata, protože všechno, co se zkompiluje, už nikdy se nebude přepínat do interpretu, už nikdy nebudete muset jakoby přecházet ze zkompilovaného kódu do interpretovaného módu. Tím pádem ušetříme na metadatech. A přitom vlastně v tomto systému máte všechny výhody Java. To znamená, všechny knihovny, které v Java jsou, můžete používat vlákna, můžete používat konkurenci, máte garbage collector dostupný. Takže vlastně výhody Java vám zůstávají a měli byste získat chování, jako kdybyste programovali v jazyce Go. A teď si to zkusím ukázat. Tak, já ten samý Maven projekt, který tady mám, můžu přeložit v profilu, který se jmenuje SDM, což bylo staré kodové jméno Native Image. A co to dělá? Používá Maven, běží kód, co přeložil, běží testy a už to spadlo. A důvod, proč to spadlo, je, že já běžím na normální javovské virtuální mašině, takže nemůže najít native image v této javovské virtuální mašině. No, to je přesně ono, musíte si stáhnout GraalVM. Už jsem říkal, jak se to stavuje. Říkám, no. Kdybyste chtěli to samé vyzkoušet, tak si zapamatujte GraalVM.org. Zadáte adresu graalvm.org do svého prohlížeče, jdete na Commons a tady si můžete vybrat buď Community Edition nebo Enterprise Edition. Tak Community Edition je plně open sourceová, Enterprise Edition má sobě nějaké closed sourceové chytávky, které ji občas dělají rychlejší. Ale to, co budu ukazovat, by plně fungovalo i s tou Community Edition. Tak, Java Home, GraalVM. Já možná tady použiju Java Home. No. Tak, teď jsem proběhl testy a teď se spustil Native Image exáč, který v této GraalVM javovské virtuální mašině je, a ten nám vygeneroval exáč, exe soubor. Ten je tady, takže jsme ho vybíráme. 3,3 MB. A můžeme ho tak spustit. Tak, a běží. Sice není tak rychlý jako Java přeložená just-in-time kompilátorem,
protože přece jenom, když si dělá hertartální kompilace, tak tam chybí profily a ta rychlost není tak velká. A na druhou stranu je to pořád ještě okolo rychlejší než Go. A ta velikost, jestli si pamatujete, tak ten Go exáčně je 2,1 MB a tohle má 3,3 MB. Takže je víceméně porovnatelná. A jak jsem říkal, můžete ten exáč vzít, přenést si ho kamkoliv, opustit si ho na jiném počítači a všechno bude fungovat, protože vše, co je potřeba pro děj toho programu, je už to jednom exáči. Tak, ne všechno je ale růžové. Za to, co native image release je potřeba trošičku zaplatit. Tak, první věc je, že Java, když uděláte jar soubor, tak můžete ho vzít na jakýkoliv počítač, na jakoukoliv architekturu a on bude fungovat. Protože je nezávislý na architekturu. Když to uděláte s native image souborem, tak samozřejmě fungovat nebude. Klasickým příkladem, na který jsme narazili, bylo, že Tomáš se pokusil zkompilovat pomocí native image svůj framework na Macu a pak ho odstrčil ten soubor do Docker containeru a on nefungoval. No, to nefunguje, protože když vezmete ten exáč je samozřejmě jiný pro Linux, jiný pro Mac, jiný pro Windows. A musíte se tomu přizpůsobit. To je asi. Je možný No, já to nevím. Ale tak ta odpověď je teda takhle. Odpovědi můžou být různé. Jedna z nich je, že když chcete kontrolovat pro Docker, tak je nejlepší kontrolovat Docker. Pak to bude pro tu samou architekturu. Tak se to většinou dělá. A co se týče cross-compilace, tak jsem nedávno koukal, že lidé z firmy Gluon, která podporuje OpenJFX, to jsou vlastně UI komponenty pro Java, tak dokázali uchodit cross-compilaci na iPad. Takže jakoby dokázali na Macu, nebo já jsem dokázal na Macu zkompilovat aplikaci a deployovat ji na iPad. Takže taková cross-kompilace je možná, ale nevím, jak to dělají, protože ten repenku z kódu, který tam měli, nebyl open source. Takže vlastně jsem nemohl takhle to cross-kompilovat, co s tím dělají. Ale nějak to možná je, takže asi to bude. Tak. Další problém je... dotaz. Ne. Nechcete? Jsem dotahoval. Tak dalším problémem, na který narazíme, je, že v native image nejsou žádná metadata. Na předchozím slide jsem říkal, že to je výhoda, protože ten exáč je potom menší. Ale zároveň je to i nevýhoda, protože když použijete nějakou knihovnu Joy, která chce dělat reflection a hledat prohledat vaši třídu, zjistit, jaké má metody, fieldy a pak na nich něco dělat, tak to v native image nefunguje. Pokud ji nějakým způsobem speciálně nakonfigurujete, aby tohle to umožnilo, což je prostě dodatečná práce. No a další problém je, že nefunguje úplně celá Java. Myslím, podařilo se uchodit docela velké procedury. JavaScript kompilátor funguje, Native funguje, Helidon funguje, Quarkus funguje, FunProject funguje, takže ty server-side knihovny fungují v celku docela dobře. Ale ještě nikdo na Native Image neuchodil Sync a pravděpodobně to taky nikdy nikdo neudělá. Ale zdá se, že teda můžeme uchodit JavaFX a když si s tím kluci z Google dali do práce. No a tímhletím by skončila první část mé prezentace. Takže pokud použijete native image, tak můžete dát programovat v Javě, nebo v Kotlinu, nebo ve Scale, záleží na jakémkoliv jazyce, který se překládá do bytecode. A můžete to potom přeložit native
ten kód bude připravený a běžel v proudu. Skoro tak dobře, jako kód napsaný v jazyce Go. Bude to strašně rychle startovat, nebude zabírat tolik paměti, protože nepotřebujeme na data, no a bude to jeden exact, který můžete vzít a přenést. Dotazy, přesně. Já jsem sledoval, že .NET Core, ještě z dalšího světa, když se snaží o něco podobného, protože je to prostě problém, ten memory footprint, Kubernetes a podobně. A oni tam uměli řešit tu pomalost toho vykonávání, jakože ten balans mezi tím, nemám nastírané metadata nebo nějaké ty statistiky, tím, že vlastně uměli zapnout, když ta informace sbírá, downloadovalo se to do nějakého souboru, takže měřili, jak se ta aplikace chová, a pak to uměli zkompilovat s těma metainformacema, bylo to rychlejší. Potom tam jinci. No, tak slyšeli jste to všichni? Prostě se zapne nějaké profilování a to se zapíše do souboru a když ten soubor potom vezmete a znovu vygenerujete ten exáč, tak už v sobě bude mít všechny tyhle ty informace. Tak, Gradient to umí také, a nejde, že když to umí také. Tady je to článek, který jsem napsal. Ale to jistě nepotěší vás, co chodíte na OpenAL, ta fičurka je za peníze, ta je Standard Price Edice. Takže můžete si samozřejmě vyzkoušet, když se stáhnete Standard Price Edice, tak všechno, co je napsáno tady v tom článku, je pravda. Tady by se vlastně měl ukázat. Jo. Já jsem vlastně dělal to, že jsem pracoval s geometrickými objekty. A měl jsem pole, ve kterém byly kolečka, obdélníčky, čtverečky a trojúhelníčky. A pak jsem to pole procházel a počítal jsem jejich velikost. A když jsem v tom poli měl třeba jenom čtverečky a neměl jsem tam ty ostatní objekty, tak just-in-time kompilace mohla zoptimalizovat ten kód, že počítal jenom s těma kolečkami. A native image to neuměla. A teď už s těma profilovacíma datama to umí, takže to, co se dá udělat, to je odskrolu a jo. Tak. Dá se udělat to, že si spustíte ten javovský program s tímhle tím parametrem, PGO instrument, a on vám na konci toho programu zapíše výsledky toho profilování. A ty potom můžete použít tady příkazem native image PGO jménem toho souboru, který jste si uložili, a ono se to zrychlí. V tomto případě se to zrychlilo asi o 25%. Takže jo, děkuji za dotaz. Další. Jsou nějaké velké projekty, které na tom běží? No tak tady byla přednáška o Quarkusu a Red Hat do toho investuje opravdu hodně. Takže jo, Quarkus to používá. Helidon také se umí, to je vlastně framework, který se umí přeložit pro native image. No a jinak to používáme my, protože vlastně původní důvod, proč jsme si native image vlastně napsali, bylo kvůli tomu, že nám pomalu startovaly naše jazyky. Gradient totiž nejenom, že umí překládat ahead of time, ale umí i spouštět různé jazyky. Tak já bych to předvedl. V Gradientu třeba máme interpret Ruby, ten je obzvlášť pomalý. A já můžu to elastotérovo síto pustit i v Ruby. Tak, a můžeme počítat. 1, 2, 3, 4, 5. Tak, 5 sekund to nedělá nic, protože se to celý zahřívá, překládá, prostě Java. Je to velký kus kódu napsaný v Javě, který prostě ze začátku, když běžíš to interpreter módu, tak mu to trvá. Pak, když se rozeběhne, tak všechno funguje dobře. No, ale důvod, proč to teda trvá těch 5 sekund, je ten JVM parametr, který říká, pust to ve standardní Javě. V Javě, tak jak ji známe, hotspot módu s tím interpretem a just-in-time kompilátorem. No ale my, když ten parametr vynecháme, tak vlastně ten Ruby soubor je přeložený, je vlastně ten interpret Ruby přeložený pomocí native image. A když ho spustím v tomhle módu, tak to je takhle.
Takže jakoby používáme to hodně pro sebe. Všechny naše languagey, které máme v Králový RM, jsou přeloženy pomocí Native Image. Ještě nějaký dotaz? Ne, tak půjdeme na tu druhou část a budeme zkoušet a spojovat a nativní kód a kód z javské virtuální mašiny. Takový problém, když se pokusíte propojit nějaký kus kódu, který běží v javské virtuální mašině s nějakým C-čkovým kódem, tak to má několik problémů. První věc je, že ten kód v javské virtuální mašině je vysoce optimalizovaný, ale ta virtuální mašina není vůbec nic o té C-čkové knihovny. Takže jakoby předtím, než přeskočí do té C-čkové knihovny, aby něco zavolal, tak musí uložit registry, vypnout interrupty, udělat bůhví co. Myslím, že to bývalo, když jsem naposledy jsem slyšel, že to je asi 160 instrukcí, které se musí provést, než se přeskočí odvolání do C-čka. Pak v C-čku, ta knihovna je samozřejmě taky vysoce optimalizovaná, takže jo, dobře, asi funguje rychle. Ale zase nic nevidí o té Javě. A když se vrátí zpátky, tak ta Java zase musí vzít všechny ty registry a všechno, co si uložila, a aplikovat to a teprve pak může pokračovat. No a když tohleto, protože vlastně neví, co ta C-čková knihovna dělala, mohla změnit buchní, co mohla být jako divoká. No, takže jakoby ten přechod mezi javovskou virtuální mašinou a C-čkovou knihovnou je prostě strašně drahý. A proto, když ho potřebujete dělat, tak ho většinou se snažíte minimalizovat. Ale to jako není úplně jednoduché. Já jsem si připravil demo, které používá GNU Scientific Library a C-čkovou a snažím se na ní přistupovat z Javy. Takže, tadyhle zavřeme prvo číslo. A pojďme se podívat na, jo, pojďme se podívat na tu, na header file, který budeme používat. Tak. Takže, je to C-čková knihovna a v ní je struktura, která definuje matici, GSL matrix a jsou tam funkce jako alokoj matici, uvolní matici, a potom různé operace, které můžete chtít. Takže ta knihovna je vlastně užitečná. Já ji nechci přepisovat do Javy, protože tyto ty operace jsou dobré a jistě takoby dostatečně optimalizované. No jo, ale když já mám domovský program, ve kterém bych chtěl provést nějakou operaci, která vyžaduje hodně přístupů do té matice a přitom prostě není popsaná v C-čku. Samozřejmě bych si ji mohl napsat v C, ten program, ale protože jsem v Javě, tak jsem se radši rozhodl, že to budu psát v Javě. Tak jak na to? Udělal jsem si... Udělal jsem si interfejs, ve kterém popisuju operace, které ta matice musí umět. Takže vytvořit, uvolnit, převést ji na C-čkový pointer. To je ta operace turo. C-čkový pointer se v Javě nejlépe reprezentuje longem, protože když jste na 64-bitové platformě, tak se to tak do toho longu a právě. A na 32-bitové platformě se tam vyjede. Tak, načíst, no, udělat jakoby matici z C-čkového pointeru a potom přistupovat na nějaké poličko v matici a zjistit, jak je ta matice velká. Tak, matice je v tomto případě template nebo generic parameter, takže se nevím, co to přesně je. V různých implementacích to bude něco jiné. No a když jsem měl tohle, tak už jsem mohl napsat algoritmus, který se podívá do té matice a zkusí najít největší čtvereček uvnitř té matice, který je vyplněný stejnými hodnotami. V mém případě nulami nebo jedničkami. Tak, To je mimochodem docela hezký algoritmus, to si někdy zkusíme napsat. A ten algoritmus potom vrátí výsledek, na kterém říká, na kterém místě je ten čtvereček a jak je velký a jak dlouho to trvalo. Tak, já vám předložím, jak to funguje.
asi by se měl začít v tom nejjednodušší implementací, která se v Javě dá napsat. A je teda jenom pustím. A ona je teda jednoduchá, ale zároveň je taky strašně pomalá. Takže já si vytvořím matici, která má velikost 1024. A pak zkusím prohledávat, abych zjistil, že tady na pozici 1010 a 372 je čtvrček 4x4 0. A že nám to celé trvalo 3 sekundy, 3,5 sekundy. No, samozřejmě v tomto případě tam máme ten problém, kdy my vlastně z Javy přeskakujeme do C-čkové knihovny, kde jsme si přečetli každé políčko v té matici a zase skáčeme zpátky. A teď přeskakuje samozřejmě milion, minimálně. Takže to chvilku trvá. Tak, a co s tím? Můžeme vlastně vzít ten náš kód, celou tu naši aplikaci a celou ji přeložit do native image. Pak vlastně nemusí, protože native image je exáč, C-čková knihovna je exáč, tak to musíme se sebou můžou povídat a bude to rychle. Takže tady mám ukázku, jak by to asi mohlo vypadat. Když celou tu aplikaci přeložím do native knihovny, tak hotovo, 53 milisekund. Takže místo 3,5 sekundy, 53 milisekund. Tak to je vlastně asi tak to nejoptimálnější, co můžeme získat. Ale aby ta zápletka byla aspoň trošičku složitější, tak si představme, že my vlastně nechceme celou naši aplikaci přepsat do C-čka. Například protože má swingové uživatelské rozhraní. A to prostě nikdy neběží. Takže bychom fakt chtěli mít kus aplikace běžící v normální javské virtuální mašině a jenom zrychlit tenhle ten náš algoritmus na počítání největšího stejně hodnotného čtverečku. Tak, jak to udělat? Tradiční přístup je Java Native Interface, který udělá to, že uděláte native metody v Javě, Java Native, a pak nemusí mít tělo. A to tělo napíšete v C-čku. Ale problém je, že na to, abyste to mohli udělat, tak musíte psát jak tu javovskou část, tak tu C-čkovou část. No a mě se tedy jako zrovna tohle to psát nechtělo. Nechtělo se mě psát C-čko. Takže, co se musím dá udělat, je použít JNI, Java Native Access. A ten udělá to, že vlastně použijete nějakou knihovnu, popíšete si, jak vypadají ty C-čkové struktury, a tohleto, tyhle ty reply, které se tam musí udělat, to za vás udělala ta knihovna jedna. A to je mnohem hodnější, ale jak jsme viděli, tak je to pomalé, protože to trvá ty 3,5 sekundy. No takže já mám pro vás ještě jednu alternativu a to je, dobře, napíšeme nejtivní metody. Ale místo, aby jsme psali sečku, tak tohleto můžeme napsat v native image. Můžeme to napsat taky v Javě a přeložit tu knihovnu pomocí native image a pak si ji v té javské virtuální mašině nahrát. Takže vlastně budeme mít dvě Javy. Jedna Java bude native image, která se bude povídat s tou knihovnou a druhá bude ta klasická Java, just-in-time kompilovaná, která bude dělat všechno ostatní. A mezi nimi si budou volat přes Java Native Interface, ale ta C-čko, ta native část bude napsaná v Javě. Tak, já jsem to zkusil vyjímat. Takže jak by to mělo vypadat? Času málo, tak to nejdřív ukážu, jak to vypadá. Že je nám. Tak, já to pustím. A výsledek by měl být rychlejší. 148 milisekund. To je pro tu implementaci, kdy vlastně voláme napíšeme si tu C-čkovou jako tu nejtivní část v Javě. Tak a jak je to udělané? Já to pokusím ukázat. Takže scientific library JNI. Já tady mám novou implementaci té Great Scientific Library, která má v sobě nejtivní metody. Mám tady nejtivní metodu create, free, get, set a size, vždycky zakončenou úlohou, kterou potom ty metody z toho interfejsu volají. A tyhle ty metody jsou implementovány v native image. Native image nám totiž dává spoustu užitečných anotací, které můžeme použít, když chceme přistupovat k C-čkovému kódu. Takže já si můžu tady na metodu create označit jako C entry point. To znamená,
Říkám, dejte chvíli, až bude generovat tu knihovnu, aby vygenerovala symbol, který se jmenuje takhle. A kdykoliv někdo zavolá tenhle ten symbol z C-čka nebo přes JNI, tak se má zavolat tato metoda. A to pojmenování je speciální konvence, kterou definuje JNI. Takže vlastně, pokud chci naimplementovat nejvyšší metodu, která je OR API Design Demo Matrix SEM Scientific Library a jmenuje se Create0, tak mám použít tohleto jméno, které vlastně je standard v Java. Takže my jsme to tak udělali a tuto knihovnu si přeložili. Takže vlastně máme dvě Java, jak jsem říkal. Jedna běží klasickém JDE, druhá je přeložená na nativu a mezi sebou si povídají přes JNI. To je docela dobré, protože aspoň můžeme psát v jednom jazyce, nemusíme psát v C-čku. Tak, ale pořád to není ještě ono, protože to je pořád třikrát pomalejší, než když to všechno přeložíme na nativu. No a proto mám vlastně vylepšení. My vlastně jsme to byli udělané tak, že ten algoritmus je napsaný v Java a běží v klasické javské virtuální mašině. A pak si povídá přes to boundary, které je pomalé. Ale co když uděláme to, že my ten algoritmus vezmeme a šoupneme ho sem k tomu C-čku. Konec konců to vlastně v nějakých engine můžeme klidně udělat. Takže já tady mám výsledek, jak to funguje. S tímto. Run natively. Takže natively běží tak, že vlastně zavolá, jakoby běží ten JavaScript kód, ale celý ten algoritmus prohledávání té matice běží potom v té nejtěžší knihovně. No a vidíte, že trvá 53 milisekund. To vlastně je to nejlepší výsledek, jako když jsme všechno přeložili do C-čka. Takže díky tomu, že můžeme tu nejtěžší knihovnu, vlastně když píšeme v jednom jazyce, tak se pak můžeme rozhodnout, kde ten jazyk poběží. Jestli ho poběžíme v JIT módu, anebo jestli ho přeložíme do linku. A to je vlastně to, co ten projekt tady dělá. Tak, accessing C data structures effectively. Tak co musíme udělat, aby jsme mohli přistupovat na ty C-čkové datové struktury? Jo. Ta druhá krabička, kde máte ten algoritmus teďka už a takém udáte tu knihovnu C-čkovou, tak tam pořád, když jste byl na to nejtým, že tak pořád tam používáte JNI, ale není to tak, že by ten C-čkový kód byl jako slongem přeložený. Ne, není to slong, není to slong. Je to normální odvolání do C-čka. Slong tady vůbec není. Tak, jak bys to měl dělat? Raw Scientific Library. Tady je vlastně způsob, jak my můžeme zapouštět tu knihovnu, ten header file, tak, aby jsme na něj mohli přistupovat z native image. Takže řekněme si, že chceme kontext a ten kontext nám říká, kde se mají native knihovny. Takže máme inkludovat tenhle ten header file a máme potom nahrát tyhle ty knihovny GSL a GSL Plus. Tak, uvnitř toho header file byla struktura GSL Matrix. Takže říkáme native image, že tady je taky struktura a že má mít dvě políčka size 1 a size 2. Tak, a zároveň jsme chtěli přistupovat do nějaké funkce, takže uděláte nativní funkce a označíme je jako C function. A tohle vlastně říká native image, hele, to je funkce, která je implementovaná v C, takže tady udělejte přechod do C a zavolejte to v C. No a to je vlastně všechno. Tímhle způsobem můžeme volat do cizí datových struktur. No a tím jsme asi skončili. Tohle necháme. To je tak, mimochodem, to je ta knížka, co jsem tam psal. A je tam jedný popsaný vzor, který se jmenuje Singletonizer, a to je vlastně to, co jsem použil v tom GSL Scientific Library, kdy mám jenom interface, a který pracuje na datovým typem, který je neznámý, který je generifikovaný. A různé implementace sledují něco jiného. No ale už není tak důležité je pamatovat si, že graf je, a hlavně native image vám může strašně pomoct. A zaprvé, když si ten váš program přeložíte do pomocí native image, tak potom je to jeden soubor, který můžete používat. A kdybyste chtěli někdy zase psát
přístup na native code, tak to můžete napsat v C#. Ten příklad je také na GitHubu. Je to Matrix the Ultimate. Jaroslav Tulák umera Matrix the Ultimate. Takže tady jsou všechny zdrojové kody. Já vám moc děkuji. Thank you.